některých z vás přišlo na městí, abychom přivítali nový rok 2017 krásným ohňostrojem. Přeji vám všem, především v novém roce, hodně štěstí, osobních úspěchů a především pevné zdraví. Pokud toto všechno se podaří, bude se nám určitě dobře dařit. Hezký večer. Stomeček. Ty telefon jak svítí, no. Thank you.
Přesně. No napal, že hodinu.